Chovice! A nejrychlejší proud v chlapech byl 14 450. Dělka po celý má. Já jsem rád, že jste to se mnou vydrželi. Doufám, že jste se zasmáli, taky mám své chyby. Nikdo není neomylný. Hlavně, ať dojedete všichni v pořádku domů a doufám, že zase příští rok sem dojedete. Pozor! Nazdar příští ročníku 3krát. Hurá! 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 Tady